To by byl krásný sestřel té devítky přede mnou. To je gladiátor. Tady té devítky přede mnou. To vidím. Už je za mnou. Ale ani taky nemáš vylítaný komponenty. Já myslím, že je volej, tebe, víš to o sobě. Hele, by the way, o tebe, já jsem uvažoval, hele, jak ty osobně můžeš prosazovat moto letců štuk, když si nikdy do štuky neset. Ale set. Proto je právě obdivu. Tak to jo. Dobrá odpověď. Jo, hele to, včera se mi normálně stalo to s tím podlítnutím a ztrátou tlaku v simulátoru. Fakt to tady je. No. Když se někdo podlítne rychle ze spoda blízko tebe, tak ti vezme tlak z křídla a ty spadneš do vývrtky, nebo se jakoby že propadneš. Naštěstí to bylo v LA5, kde je přebytek výkonu, takže mě to jenom vykoplo trochu nahoru, jakože jsem se zhoupnul. Já jsem tohleto dneska udělal nějakým typovi. On letěl v Hellcatě, já jsem letěl už nevím v čem, jestli v Lightningovi nebo v něčem takovém. No fakt, natěsnul jsme se minuli a on kvůli mě spadnul do vejvrtky, ale vybral to naštěstí. Mě to pak právě psal, já jsem ho schodil z oblohy. A je to teda ustál. Kde máme Vojtu? Jo, všude, není zelený, tak to chvilku trvá. Co stíháš na našem Mončičáku? Po se, no. Mončičáku, operační vejška se tak cca 7000, jo? Tak si vem šáličku. Nevíte, kolik z toho můžu vytáhnout? Pospátku? Ne, jestli to třeba zvládne 5 kilo. Asi jo. S větrem v zádech, ale jenom jednou. Více jako 5 kilo to zvládne určitě, jde o to jako jestli tě potom to je dole stihnou identifikovat. Ty vole, tečka, 1 hodina, asi o 500 vejš, než jsem já, což znamená nějakých 4000 metrů. Dobrá. No, nic jiného to být nemůže, tyjo. Ale zase na druhou stranu je to docela velký. No se to tak tváří. Že by to byl jare? Ale to bude tak. No, není to velký. Podle mě to je velký. Tak o co? No, peška. Tak to je velký. To je. Peška. Tak co Mončiči, se na ní tady má náruk podle mě jenom Vojta, že by jí mohl stihnout. Vojto, zkus to. Tak když mi ji nadeženete dolů. Vojto, zkusí. No, já jsem, je 3 kiláčky na mý tření. Jdu a dost jí stahuju. Já myslím, že to na mě otočil, no jo. Hele, bacha, je tam LAčko za ní. No my to tady na ní stahujeme všichni, jo, vidím ho. Já beru to LAčko. Dajvuje. Tak, Vojta na ní, v ostatní zůstáváme nahoře. Já jdu na to LAčko. To je LAčko. Jasný, beru ho taky. Vojta Mončičák není, promiň, zapomněl jsem. No, stahuju pešku. Stahuju LAčko. Pojď peška, pojď. A není tam jedna ta LAčko, je tam ještě něco. Teďka to prokroplo toho Tajfuna. Fko, LA5F. Vydrž peška, vydrž. Ale je tady další, Jak 9. Dobrý, já to točím k vám. Jsou tady všichni, točím od toho, jsou tady všichni. To není dobrý, hele. Zdrhám, jsou tam všichni. 7 lidí v mojí vejšce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. 9 lidí tady v chumlu, 9. Gamboj utíká. Takže ani nedoletí za Gamboje. Jsou tady Ty vole, oni jsou docela vysoko. Celý tým.
chlapiši, že jsou přede mnou, já mám ban na čel. Takže tady strašně moc. A já vidím, ty vole. To je mazec, ty vole. Peška je dole. Ale já to asi beru dolů rovnou, rovně. Prostě nabírám rychle. Dobrý. Já se rozkovat mezi stromy. Mončišáku, krej se přesně mezi stromy. To je dupo pozorovateli, ale vítáme. Ale mám za prdelí jeden, dva. To je já. Jo, ty ve poměry jak Jevítka. Dobrý Vojto, já jdu na toho. Vojto, dajvuju na tebe. Na Pítra Hunadu. Vidím ho. Teď zas ne, teď zas jo. Hela, pět už tě nechal, Vojto. Ale jsou tam dva. Jo, tam ještě jak devět. No, Viktor, asi ještě, pět, hele, Vojtko, je sedm, osm. Jasný, vidím. Ale nemusíme myslet pokupy, jo? Jak trojka padá na nás? Já jsem v prdeli, ty vole, mě tady je. Tyhle vole, kdy rusáci jak stoupají? Dobře, gambe. Kluci, potřebuji vytrhnout ten z paty, mám za sebou. Ty vole, my jsme hrozně nízko všichni. Okej. Okay. No vy jste fakt až dole, jo? No jo. Já jsem ale tady, Vojta měl za sebou dvě letadla, tak se mi sestřelil. Dobře. Další, super. Je potřeba zbavit se toho Snowa, z toho jaka trojky, ale už to otáčí, dobrý. Další dole. Je Vojta. Macha, jak trojka nás tady otravuje. Ajajaj. Macha, vrhaj se na vás tři. Jo. Tři ze zhora. Já jdu pomoct tý P63 nahoře. Já potřebuji teďka dost pomoct. Macha Mončič. Macha Gamboj. Ty vole. Držet se nízko u země. Sudete, jdu ti na pomoc. Sudete, bacha. Toč doprava, toč doprava. Počkejte chvíli, počkejte, já jsem musím... Já mu strhám. Kluci, já jsem v prdeli, ty vole. Osraní, ty vole, devítkovej jak, ty vole. Já radši netočím, jo, dobrý, beru to k vám. Toč doprava, tak. On zdrhá, nechal tě. Jo. Držet se nízko u země v chumlu a brutálně točit, na to je ten tajfun výborný. No, no kať máš rychlost, jakmile nemáš právě, rychlost, tak jsi v prdeli. Dobrý, od toho jsem tady pak já. Ale dají další jak tři. Chala pětka se blíží. Končič bacha. Pozdě. Chala pětka jo, jde na hedon. V pohodě máme vojtu. Jau! To mu mizej náboje, tyhle taky. Ten dole. Třeba tohle je hodně akční bitka. Dobrý, mám ještě asist. Zbývají dva poslední. Co tady oba? Kripl. Tak jo, jednoho jsem dal. Fajn, jsem se nevystřelil, ty vole. Ten Polák to tam krájí neskutečně. Já nemám za to ani kill, jo. No? Jo, Polák nám to vyhrál. Konec. No jako promiň, ale my s Vojtou jako jsme taky docela zaváleli s dovolením. Jsme je zatlačili k zemi, jsme tím jsme je vyděsili. Jsme jak svíčky.
My si mysleli, že...